Zdravíme vás ze Zlína, jmenujeme se Naďa a Jiří Šetkovi. Dostáváme v posledních týdnech opakované dotazy, co je v pozadí našeho náhlého rozchodu ze společností LR. Nikdy nás nenapadlo, že bychom takové video mohli točit, ale okolnosti si to vyžadují. Přes 28 let jsme byli jednou z tváří LR. Mnoho lidí nás zná ze startovacích seminářů a dalších LR akcí. Lidé nás poznávají i mimo region, dokonce i letos na dovolené se k nám hlásili. Většina LR partnerů pouze zaregistrovala, že se neobjevujeme na LR akcích a v tabulkách bonusů. Zajímají se, ptají se, co se děje. Rozhodli jsme se promluvit o pozadí události, která nás silně poznamenala a zásadně změnila nejen náš život, ale i postoj ke společnosti LR. Teď to podstatné. Zcela neočekávaně, bez jakékoliv předchozí ústní či písemné komunikace, nová ředitelka LR Česká republika a Slovensko, paní Štefánie Dzurillová, koncem června výpovědí ukončila naše působení u LR. 28 let jsme budovali svoji kariéru, aby nás bezeslov nová ředitelka, která byla u LR doslova pár hodin, bez mrknutí oka, tak říkajíc, hodila přes palubu. Ano, slyšíte dobře. 28 let jsme s manželkou nadšeně šířili myšlenku LR obchodu a multilevel marketingu jako distribučního systému, a to nejen v České republice a na Slovensku. Vybudovali jsme za ty roky distribuční síť s obratem za rok 2021 ve výši více jak 100 milionů korun. Patřili jsme služebně i věkově k nejstarším LR aktivním partnerům. Budování LR obchodu jsme vlastně s manželkou věnovali většinu svého aktivního ekonomického života, abychom v důchodu užívali dosažených výsledků. Výpověď jsme dostali přes datovou schránku. Ptáte se na odůvodnění ve výpovědi ze strany LR? Bez uvedení důvodu. Takovou možnost obchodní podmínky LR obsahují. Na naši žádost o vysvětlení nikdo nereagoval. I o tom bude řeč. Po měsíci jsme ztratili všechny příjmy z LR. Nejdříve si říkáme, co se ve firmě děje. Odvolána je koncem března ředitelka Karla Černá-Kubíková. V zápětí odchází na vlastní žádost nejvyšší šéf LR v Německu Andreas Frisch a vrací se do společnosti, ze které do LR přišel. Během dvouměsíčního bezvládí ve vedení LR Česká Slovenská republika je takzvaně odejito několik manažerů a spouští se informační embargo vůči nám. Pak si říkáme, komu se hodí náš odchod. Teď už to víme, řeč o tom bude později. Najali jsme právní kancelář a podali žalobu k soudu v Ostravě. Rozhodli jsme se obhájit nejen svou pověst, ale i svou bezproblémovou a úspěšnou kariéru u LR. Příště se podíváme na celou věc trochu podrobněji a v širších souvislostech. Kauza našeho vyloučení má některé zajímavé momenty. Podařilo se nám zhromáždit celkem dostatek listinných a dokonce i autentických nahrávek, nic tedy nebude založeno na domněnkách, ale na faktech. To by bylo vlastně dneska všechno. Jo, ještě jednu poznámku. Když jsem se zamýšlel nad obsahem tohoto vystoupení, tak si přiznám, že mi připadlo komické a úsměvné, když zrovna toho, který za ty roky na seminářích i mimo ně tisícům lidí tvrdil, jaká je LR jistota pro budoucnost a na stáří, a to ještě na semináři 3 týdny před vyloučením, pak toho beze slov smažou. Měl bych se asi všem, kterým jsem tohleto tvrdil, veřejně omluvit.
A myslím, že to už je dnes všechno. Na viděnou při příštím videu.